Vítám tě v mém městě. No, děkuji za pozvání. Nemáš zač? No, je to Tak- hezký, ale nemám z toho moc dobrý pocit. Proč? No, protože minule jsme byli s mým kámošem taky, jako akorát v chatě a moc to dobře si nedopadlo. No, a nechtěl bych, aby se to stalo i tobě. To je nerealistické, pojď. Dobře. A jestli ještě jenom jmenuje ten hotel, jak ti říkal? Vítej v Tridantově. V Tridantu teda. Jo. Dobrý den, jak se máte? Dobrý den. Dobrý den, my bychom poprosili klíčky od tamtoho bytu. Vy jste si dali rezervaci? Ano, Ano, udělali. Ano, tak tady máte klíčky. děkujem. Tak děkujeme vám moc, nashledanou. Nashledanou. To je krásné, no. No, fakt hezký. Vypadá to dobře. O 10 minut později. Takže, no, nějak tak. Večeře čeká, chlapci. Tak Dobře, jo. jdeme. Co bude večeři, pane? No, maso s chlebem. Maso s chlebem, no. To je jsem super. neměl. Tady máte pití a hezkou večeři přeju. Tak A jo. zavíráme hotel v 10. Jo, jasně, dobře. Tam, si běž sednout, ne? Tam je Jo. vaše jídlo. Dobrou noc. Dobrou. Naschle. Jo, Ah. ještě si vysáhnu pro to pití. Chcete ještě něco? Ne, jsme v pohodě, děkujem. Pojď. Děkujeme, máme to dobrý. Máte zájem. Dobrý. Vynikající, fakt. Že jo? Když je to pití, je tady dobrý. Ah. Ty kráso. Ano, já už asi půjdu do postele. Je. No, já už asi půjdu do Co v postele. tom pití je? Já nevím. Jo, já se úplně motám. Ty kráso. Pane, řekl jste to pití žlutý, tam to bylo na energii. Fakt? Jo, No. takže nevím, jestli to teď bude to Já jsem unavený spíš, než abych měl energii. Tak, zavíráme hotel. Máte tady, nebo já si vlastně mám. Co tady máme? Nic, dobrý. No, Marku, já už asi půjdu spát. Byl to unavující den. Jež voda. Tak jo, tak já taky. Dobrou. Dobrou. Mezitím v laboratoři. Proč je trvá tak dlouho spustit ten stroj? Není to úplně lehký, víte, pane. Nemám dost zdroje energie, potřebuji větší zdroj. Tak ho sežeň i hned. Musím mít co nejdřív zpátky, abych je zabil. Ano, pane. Dělej. A... Tato jsem se dobře vyspal. To též. Jo no, tato se bude zatím recepčním. Jo. Můžeš mi vysvětlit, co to? Co? On je mrtvej. Je tady nějaký deník. Co se nám píše? Proč ho vykuchali? Cože? Počkat. To je něco napsanýho, počkej. Co tam je? Touží po pomstě a po oku. Kdo to může být? Po oku. To může jenom znamenat jedna věc. A co? Touží po oku chobotnice. Po oku chobotnice, co to je? Nedávno na tohle město zaútočila velká chobotnice. Potom, co byla poražena, dali jsme její oko na jednu sochu té chobotnice. Cože? Musíme tam jít. Rychle. Ne, ty tam jdi. Musíme zastavit toho, kdo tohle napsal. Musíme ho zastavit. Já zavolám nemocnici. Dobře, tak jo, tak já jdu. Ty kráso, no. Tak to je pěkně velký. To se bude hledat pěkně těžce. No nemám čas, musím jít. Tak to byla... Co tady děláš ty? Chceš se mnou bojovat, jo? A proč bych měl? Protože já vím, kde to oko je. Jo, ale proč to chcete? A proč zrovna my? No to je moc velké tajemství. No jasný. Teď tě pohřbím. Stejně jako Říká toho ten cápka, pravej. kterýho jsem pohřbil minule. Říká ten pravej. Kámo! Ha. Kurňa.
Kámo, jdu za tebou. Mě to oko je moje. Hej, já tě dostanu, pojď sem! Kde je? Kam zmizela? Tu musíme hned najít. O 5 minut později. Tady seš. Co? A máš to, hm? A. A teď skončíš. Musím se tam podívat. Co tam dole je? Vůbec co to? Aha. To jsi ty? Jo. Teď už to nejde jít spát. Už nemůžu se s tebou navysíš. A už nikdy v životě nebude zastavit. A konečně získám Supermanovu moc. Konečně dokážu zničit super... Co to? 3-1-X. Ty nejsi Superman. Kde je? Superman je dole, ale co děláš tady ty? Cože? A co tady děláš ty? Nevím. A tak můj plán je v háji. Jdeš se mnou hned. Ne, nepůjdu. Jsi si jistý? Už mazej! OK. Mazej, dělej! A naschle v pekle. Ráň. Co? To jsi ty? Nechápu. Jak to, že jsi se vrátil? Ty si myslíš, že když mě odrovnáš výbuchem, že hned zemřu? To si myslíš špatně. Už jsem tě dodělal jednou, dodělám tě znova. Umyt. Jak to, že se zase nepodařilo? Už je pryč. Konečně. Už je klid. Pane, halo, pane? Znáte nějakého Adama? Ano, znám. Co se stalo? Pane, bohužel je mi líto. Bohužel na město dopadla jedna bomba. A bohužel se moc omlouvám. Váš kamarád byl v sutinách. Odvezl ho do nemocnice. Moc mě to mrzí. Chcete jet za ním? Ano, potřebuju hned. Dobře, tak jo, pojďte za mnou, prosím. Moc vám děkuju. Jste hodnej. Jsi v pořádku? Co se stalo? Prý na tebe spadly sutiny. Co se stalo, Adame? Nevím vůbec. Budeš tady chvilku muset bejt. Ale neboj se, to bude v pořádku. Jo. Neboj. To bude dobrý. Jo. Jak se to stalo? Ty kde jsi byl vůbec? Vůbec nevím. Jediný, co si pamatuju, že jsem byl v tom hotelu. A pak jsem viděl velký světlo. Fakt? Jo. To se omlouvám, že s tebou nebyl, parťáku. To je v pohodě. No, ale ten vrah už je konečně pryč. To je super. Režie a střih Party Gamer 12. Postava Marka a 3-1X. MD Crafts 11. Postava Adam Barclay a Rogue Party Gamer 12. Postavy recepční kuchař a král šamán Cristiano Potřížka 7.